Pane poslanče Farhane, v podstatě, když mluvil pan doktor, byla to výtka ke všem politickým stranám, protože ten problém se tady táhne. Já jsem zmiňovala to memorandum z lékaři uzavřeným v roce 2011. Hnutí ANO drželo ministerstvo zdravotnictví. Čelíme tady problému, který je neřešen dlouhá léta a je to vlastně obžaloba všech politických stran a jde to za vámi všemi? Tak já bych to rozdělil asi na dvě části. Co se týká zákoníku práce, tak tam můžu s váma částečně souhlasit. Co se týká jako zdravotnictví, tak já s tím jednoznačně nemůžu souhlasit. Pro hnutí ANO to byla priorita. My jsme navýšili nové platby do zdravotnictví z 240 miliard na 440 miliard. My jsme zvyšovali platy zdravotníků na nad průměrnou mzdu, takže my jsme, aniž bychom nějaké memorandum, které tady je z dob TOP 09 a pana ministra Hegera, který to slíbil, my jsme de facto. A nikdy jste ho nespochybnili na druhou stranu. Ale my nepotřebovali jsme ho spochybňovat. My jsme ty peníze tam dávali. My jsme dávali peníze lůžkovým sestrám, záchranářům, navyšovali se platy ve zdravotnictví skokově. Takže my jsme se drželi nad průměrnou mzdou, my jsme se tomu de facto tomu memorandu blížili. Za nás to bylo. Nechci říct, že to zdravotnictví mělo jasnou prioritu a my jsme mu věnovali veškerou svoji energii. Dávali jsme peníze do 20 miliard do přístrojové techniky v rámci evropských fondů jsme zajistili. Stavby se začaly realizovat, ať už to byla onkologie, ať už to byly další, ale těch peněz za nás do toho zdravotnictví šlo spoustu. A pak z toho můžeme se bavit, že dostávají i lékaři, ale to, co se děje nyní, kdy tato vláda to nemá jako prioritu. V loňském roce sebrala 14 miliard korun. Teďka vlastně rozpočet ministerstva zdravotnictví zase je o 26% nižší na rok 24, než byl v roce 23. To jsou prostě miliardy, které tomu zdravotnictví budou chybět. A nikdy to zdravotnictví prostě, pokud do toho nedá ten stát ty peníze a nevydefinuje si to a jak to má být, tak prostě se to k těm zdravotníkům nikdy nedostane, když to budete škrtat. Mínus je mínus, ne plus. Ten protest, kterým lékaři hrozí výpovědi z přesčasové práce, byly podány, diváci uvidí na svých obrazovkách některé nemocnice, kolik lékařů podalo výpověď z přesčasové práce. Já jsem zmiňovala Hradec, 400 ze 600 lékařů. A není to už dávno jenom o mladých lékařích, ty výpovědi podali z velké části specialisté a testovaní lékaři. Pane ministře, co ještě jste ochotný nabídnout lékařům, aby ten protest nezačal, protože nemocnice říkají, bude omezený provoz, zrušíme operace, zrušíme plánované výkony. My jsme nabídli 6 bodů, myslím si, že je to velmi korektní a velmi seriózní nabídka. Týká se jak peněz, znovu opakuji 6,8 miliardy, týká se jasné úpravy zákoníku práce, aby po těch 20-30 letech bylo naprosto jasné, že lékař může být nepřetržitě, to není doposud jasné, že může být nepřetržitě 24 hodin v práci a část to je směna, část přes čas. Jasně jsme nabídli snížení přesčasové hodiny a já dál pokračuji v tom, že upravujeme kmeny, to jsou speciální věci, vy jste to řekla. A chceme výrazně posílit vzdělávání, což se tady taky dlouhodobě nedělo a já se nikdy nebudu snižovat ke kritice mých předchůdců, navíc bych byl blázen, abych to dělal, když jsem seděl u Vojtěcha v radě poskytovatelů i ve vědecké radě, ale to, že na jedné straně je realita v některých zdravotnických zařízeních jiná, než si řada politiků myslí nebo myslela, to je fakt. A my chceme tady toto narovnat. Část těch kroků jsme udělali v loňském roce, část bude následovat v letošním roce, část v příštím roce. A já pevně věřím, že se jak s odbory, tak s mladými lékaři dohodneme, aby nebyl ohrožen provoz ve nemocnicích v prosinci a že najdeme další kroky řešení v těch prvních měsících, tak jak tady konec od konců od pana doktora Doležala zaznělo. Velmi stručně a jasně, jste ochoten přidat víc peněz, to, co pan Doležal zmiňoval, dostat se na úroveň slovenských lékařů, naplnit tomu memorandum. Oni chtějí víc peněz. Ale my jsme ve mzdách na úrovni slovenských lékařů, ne ale v tabulkových platech. A pokud by v těch nemocnicích opravdu byly nepřetržité provozy, to znamená, nemuseli by sloužit přes časy a sloužili by pouze směny, tak bezesporu uděláme všechno pro to, aby ten objem peněz zůstal stejný a tím pádem se to z velké části přesunulo do tabulkových platů, aby ten poměr za ten tabulkový plat, za tu minimální pracovní dobu byl třeba 70-80% objemu těch peněz a za ty přesčasy a ostatní třeba jenom 20-30. Změnit ten poměr 50-50, který tady je 20 let. Pane poslanče, má ten protest a ty požadavky lékařů ze sekce mladých lékařů, ale jak jsem zmiňovala, není to už jenom o nich, má to vaši podporu?
Tak já si, má to určitě moji podporu. Rozumíte těm požadavkům, podepsal bys? Já rozumím těm požadavkům a je to ale samozřejmě ne na mě jako na poslanci, ale je to na vyjednávání pana ministra s tou sekcí mladých lékařů a s dalšími lékaři. Dneska už se to netýká jenom sekce mladých lékařů v České lékařské komoře. Já si myslím, že ty jednání by měly být daleko intenzivnější, než jsou, protože první schůzka proběhla někdy 4. září, další po 6 týdnech a myslím si, že tohle by se mělo řešit na každotýdenní bázi a budu samozřejmě rád, pokud dojde nějaké shodě mezi panem ministrem nebo exekutivou a těmi zástupci mladých lékařů, protože jinak nás čekají opravdu omezení péče, víkendový provoz a další věci a to si bych samozřejmě za sebe taky nechtěl. Velmi stručně, pane ministře, kdy máte další jednání? Další jednání čekáme na vyjádření těch mladých lékařů. Takhle jsme se rozhodli, musíme si uvědomit, že máme vždycky dva typy jednání. Já jednám samozřejmě s mladými lékaři na ministerstvu zdravotnictví, nejen s nimi, s odbory. Měl jsem minimálně dvě nebo tři další jednání. Ale pak jsou jednání, které svalává ministerstvo práce a sociálních věcí. To poslední bylo minulý týden v pátek. Tam jsme se dohodli, že v pondělí dostanou mladí lékaři paragrafové znění, stejně jako zaměstnavatele, a vyjádří se k tomu ministerstvu práce a sociálních věcí. Pokud nebude komplexní shoda, bude další schůzka, kterou svolá ministerstvo práce sociální věci. Teď se bavíme o tom, co teď spěchá, abychom co nejrychleji dali do poslanecké sněmovny novelu zákoníku práce. A jednání, co se týče o těch ostatních požadavků, vzdělávání, odměňování lékařů a tak dále, tak ty budou dál probíhat v návaznosti na to, jak se sekcí mladých lékařů České lékařské komory, tak předpokládám se spolkem mladých lékařů, s odborovými organizacemi, s LOKem, s každým, kdo se těch jednání účastní. Uvidíme, jak ta jednání dopadnou, budeme pozorně sledovat, protože to velmi důležité. Pánové, děkuji k tomu tématu a já ještě otevřu jedno na konci, a to je kauza IKEM. 6 týdnů po zásahu policistů v pražském IKEMu padla první obvinění. Policie podezřívá 3 lidi, bývalého ředitele institutu Michala Stiborka, jeho zástupce Jiřího Malého a ředitele IT oddělení pana Petra Rašku z vydírání, vyhrožování. Mělo se to dít dvěma kardiochirurgům, profesorům Ivanu Netukovi a Janu Perkovi. Pane ministře, já začnu s dovolením ten případ u té uniklé SMSky. Jak ji rozumíte? Co těm dvěma pánům, profesorům, oni se o vás vyjadřují velmi nepěkně, vadí? Čím jste si vysloužil to označení v té konverzaci? Diváci vidí tu SMSku, já ji citovat nechci. Paní redaktorko, já jsem ani od jednoho z těch pánů žádnou SMSku nedostal. Ta SMSka unikla. K detailům se nemohu vyjadřovat, protože tady já jsem podepsal mlčenlivost při vyšetřování na GIPSu, tedy Generální inspekci bezpečnostních sborů, která to vyšetřuje. A já dostávám podobných SMSek s různě více či méně urážlivým textem a já myslím, že by o tom mohl moji předchůdci, ať už Adam Vojtěch a další, mluvit. Desítky. Dostávám je z neznámých čísel a neberu je vážně. Já tomu rozumím. Vůbec se s nimi nezabývám. Rozumím. Nezajímá mě to. Pane ministře, ale toto je přece jenom trochu něco jiného. Pánové jsou, kromě toho, že jsou profesoři, velmi vážení kardiochirurgové, jsou to politici. Pan Pirk je senátorem za TOP 09, za vaši stranu. Pan Netuka je poradcem pana premiéra. Tak mě to zajímá, jestli jste s nimi o tom mluvil, jak tomu rozumíte. Já nemám ani žádnou informaci o tom, kdo to komu posílal, jestli to není nějaká, co já vím. Prostě dostanu nějakou SMSku, jeli z neznámého čísla, automaticky ty SMSky mažu. Vůbec se s nimi nezabývám, nečtu je, nezajímají mě. Děkuju. Pane poslanče, pan Jaroslav Kmenta, který popsal novinář, spisovatel, který tu kauzu rozkrývá v magazínu Reporter, řekl, je to gangsterka, v níž jde o moc, vliv a velké peníze. Má pravdu? Já s tím mohu souhlasit. Musíme si uvědomit, že tato kauza nás vrací někam do 90. let. Dotýká se nejbližších spolupracovníků premiéra Fialy. A je to vlastně boj mezi skupinami dvou paret, jako, nebo dvou part, já řeknu. Ale primárně to vychází od poradců a z pana premiéra a dalších. Já co považuji, kromě toho, že se to jedná o gangsterku, že to nevnímám jako novou politickou kulturu, když si podíváme, co tam bylo v té SMSce o panu ministrovi napsáno. Tohle podle mě není nová kultura, kterou bychom čekali od pěti koalice a kterou nám slibovali. Co já panu ministrovi bych vyčetl v tuhle chvíli je, že IKEM prostě neřídí, že to zase chce vysedět a že to nějak dopadne. V tuhle chvíli je tam na půl úvazku nebo na čtvrt, já vůbec neznám, jak tam je paní Regnerová. Tím nespochybňuji její kvality jako pracovnice, ale podle mě ho už po těch 2 měsících si ten IKEM žádá, aby
někdo začal ten IKEM řídit na 100% v té situaci, v jaké aspoň na 120%, a ne, aby tam někdo seděl na půl úvazku z ministerstva, a já tomu prostě nerozumím. Měl by se vypsat transparentní výběrové řízení a zaslouží to člověka, který to bude řídit. A jedno, jestli to bude paní Regnerová, ale nemůže se to řídit na půl plynu. Je třeba, aby takovouhle výkladní skříň českého zdravotnictví se řídila pořádně, nevysedělo se to a nečekalo se, že to nějak zase dopadne za pár měsíců. Pane ministře, pojďte na tu výtku reagovat. Pan poslanec říká, že to chcete vysedět. No, určitě ne. Já jsem v žádném případě IKEM nechtěl vysedět a nikdy jsem ho nevyseděl, a naopak tu situaci považuji za velmi závažnou, a z toho důvodu jsem udělal krok, který je velmi nestandardní, byť v souladu se zákonem, že jsem uvolnil paní vrchní ředitelku Regnerovou. Ona v podstatě má minimální úvazek na ministerstvu a dominantně se věnuje IKEMu. Má hlavní úvazek u IKEMu. Já jsem toto projednával s odborovou organizací IKEMu, respektive diskutoval jsem to s její šéfkou, což je kolegyně pana doktora Farhana, paní profesorka Adámková. Projednával jsem to samozřejmě se staršími šéfy těch jednotlivých 4 center v IKEMu. Zúčastňuji se pravidelně jednání v IKEMu s vedením toho IKEMu a s medicínským vedením. My se tady bavíme o gangsterce, my se tady bavíme o SMS-kách, ale to jsou věci, které možná důležité jsou. Ale pořád nezapomínejme, že já a zdravotnictví je tady kvůli pacientům. Pacienti jsou ti, kvůli kterým tady jsme. A pro mě je naprosto zásadní, aby nedošlo k jakémukoliv omezení, k jakýmkoliv problémům spojených s péčí pacientů. To je to, co bych si vyčítal. To je to, kvůli čemu bych byl ochoten rezignovat. Pro mě je pacient klíčový. To je jediné, na čem mě záleží. Proto jsem stabilizoval situaci po dohodě s vedením jednotlivých center. Dokud nebude ta kauza vyšetřena, a já do dneška nemám ani od GIPSu, ani od té druhé skupiny, co tam vyšetřuje, žádnou informaci, nemá i ředitelka IKEMu, paní doktorka Regnerová, nebo paní vrchní ředitelka bývalá Regnerová, nemá ji nikdo. Proč nemám jedinou informaci, co se vlastně děje, mám ji z médií. Pane ministře, pro boha, ta kauza zasahujeme do nejvyšších patr české politiky, zasahujeme až k premiérovi Fialovi, to za prvé. A co já jsem tady řekl, není možný, aby z dlouhodobého hlediska řídil IKEM někdo na půl plynu, protože paní náměstkyně nebo paní vrchní ředitelka Regnerová chvíli sedí v IKEMu, chvíli je v parlamentu a obhajuje pozici ministerstva, což třeba teďka ve čtvrtek tam seděla za ministerstvo a obhajovala pozici ministerstva. Já si myslím, že člověk, který řídí IKEM, by měl řídit ten IKEM na 100% a neměl by odbíhat si do parlamentu, neměl by si odbíhat na ministerstvo a měl by řídit tu instituci, která je dneska v krizi. Pane ministře, jak moc tato kauza poškozuje toto špičkové zařízení? A jenom dodávám, že vy jste to už zmínil, že ten případ vyšetřuje GIPS, to je Generální inspekce bezpečnostních sborů, a už to je divné. Já na tom nic divného nevidím. GIPS dostal zřejmě podnět, na základě kterého vyšetřuje. Ale GIPS vyšetřuje policisty, celníky, své členy. Já nejsem ten, který toto dokáže posudit. Já jsem neviděl ten podnět, nevím, co vlastně v tom podnětu bylo, jestli tam bylo podezření, že nějaký policista něco provedl, což je pravděpodobně, proto to vyšetřuje GIPS. Já jsem byl u výslechu, o tom nemohu mluvit, protože jsem podepsal protokol mlčenlivosti. Probíhá tam druhé vyšetření spojené s hospodářskou kriminalitou a já nebudu riskovat to, že dojde k dalšímu nějakému problému nebo otřesu v IKEMu, protože kvalita medicínská IKEMu je dokonalá. Končí se tam stavby, končí se tam výběrová řízení, končí se tam budování budov. Na ty stavby dohlíží Transparency International, za to velmi děkuji. A paní ředitelka Regnerová, o tom ujišťuji nejenom vás a i pana doktora Farhana, ale všechny pacienty IKEMu, se této problematice věnuje ne na půl plynu, ale na plný plyn. Pomáhá jí řada z aparátu ministerstva. A jestli je pro mě něco priorita, kvalita práce v IKEMu, klid pro zaměstnance IKEMu, a klid a jistota pro pacienty.